Before we jump into today's episode, I have uh, a couple of questions for you because as you know, I love questions. <laughs> Tell me, how do you study Czech on your own? How do you establish your daily routine? How do you improve your listening skills? How do you internalize the sentence structure? And how are you becoming more confident when expressing yourself? I have realized that when studying Arabic that my A00 level would appreciate more simple practice such as useful grammar topics and questions that I could use in my daily life and answers that I could use with my friends. no, <laughs> there is unfortunately nothing like that in Arabic. But this was an inspiration for me, and I decided to create this kind of experience for you. Are you curious? <laughs> Join the 21 day grammar challenge round two, where we practice 20 grammar topics, such as pronouns in dative or accusative, verbs, or umim, znam, vim. Or expressing time and date, or asking someone to go out, and the difference between Idu, a chodím or libi semi, and so on. We are starting on May 11. Ahoj, you're listening to the Slow Check Podcast: Learn Check Fast Slowly with lessons, stories and interviews. With today's host, Eliska. Misha hraje na kitaru. Já hraju na klavír. Popravdě teď nehraju na klavír tak často. Skoro nikdy. Ale když jsem byla malá, hrála jsem na klavír skoro pořád. Jak jsem se naučila hrát na klavír? Když jsem byla malá, neměla jsem YouTube. Měla jsem paní učitelku a papírové noty. Dneska ti řeknu, jak jsem se naučila hrát na klavír. Ale taky ti řeknu, že jestli máš rád nebo ráda slouček, prosím, podívej se na www.patreon.com lomeno slouček budeme moc rádi, když budeš naším patronem. Co to znamená? To jsou nové mikrofony, nové zelené background pro videa, víc zábavy, víc kvality, víc obsahu. To je dobrý, ne? Ale teď šup šup, jdeme na to. Jdeme na epizodu o tom, jak jsem se naučila hrát na klavír. Začala jsem hrát na klavír, když mi bylo 6 let. Takže to je 25 let zpátky. Chodila jsem do speciální hudební třídy. Na základní škole byla jedna speciální třída. Všechny děti hrály na hudební nástroj a tancovali. Byla to zábava. Každé dítě muselo hrát na hudební nástroj. Někdo hrál na flétnu, někdo na violončelo, někdo na kytaru, někdo na kasio a někdo, jako já, na klavír. Jako malá jsem nechtěla trénovat, nechtěla jsem cvičit. Rodiče mě nutili cvičit. Rodiče mi říkali, musíš oni mě nutili. Když mi bylo šest a sedm let, měla jsem jednu lekci týdně. Potom jsem měla dvě lekce týdně. Každá lekce měla 25 minut. A později jsem měla 40 minut, a pak i 60 minut. Moje učitelka byla skvělá. Jako malá jsem to neříkala, ale dneska to vím. Byla to mladá absolventka konzervatoře. Byla jsem, myslím, její první studentka. Chodila jsem na základní uměleckou školu. To je škola, kde můžeš hrát na hudební nástroje, tancovat, učit se teorii hudby, kreslit, malovat, pracovat s modelínou a hlínou. No, je to škola pro děti. Chodíme tam odpoledne na základní umělecké škole byly, myslím, tři učitelky na klavír. Dvě postarší učitelky. Slovo postarší je eufemismus pro staré. Jako anglicky neříkáme old people, ale elderly people. Takže dvě postarší učitelky a jedna mladá učitelka. Dodnes si pamatuju její jméno. Jmenovala se Michaela Kaftanová. Ale to bylo víc jak 20 let zpátky. Dnes se jmenuje jinak. Je vdaná. Taky si pamatuju, že byla vysoká, hubená a hlavně měla krásné, husté, černé vlasy do pasu. Opravdu husté vlasy. Ne jemné nebo řídké, ale opravdu husté vlasy. Chtěla jsem mít vlasy jako ona. Dneska se mi líbí moje vlasy. Miluju svoje vlasy. Mám husté, blonděté vlasy. Ale zpět k tématu. Často jsem měla koncerty. Měli jsme absolventské koncerty. Měli jsme koncerty během roku. Dvakrát za rok jsme měli soutěže. Taky jsme měli na konci roku zkoušky. Mám hodně diplomů. Často jsem byla první. Byla jsem taky jednou v regionálním kole soutěže. Ale už nevím, jestli jsem skončila třetí nebo čtvrtá. Už nevím. Nikdy jsem moc netrénovala. Někdy paní učitelka Michaela poznala, že jsem netrénovala. To znamená, že jsem hrála a ona viděla a cítila, že jsem netrénovala. Protože když chceš dobře hrát, musíš trénovat ideálně každý den. Někdy jsem ale moc netrénovala. Hrála jsem písničky a zpívala. Na Vánoce jsem hrála koledy. Moc mě bavily písničky. A nebavila mě klasická hudba jako Chopin, Suk, Debussy, Beethoven, Smetana, Bach. Chopin, Beethoven, to nejsou písničky, to jsou skladby. To správné slovo je skladba. A pokud je to skladba pro trénink, je to etída, nebo etuda. Dneska se mi líbí všechno. Hraju jak písničky, tak klasické skladby. Bohužel, ale nehraju moc často. Přestala jsem chodit na základní uměleckou školu, když jsem odešla na univerzitu. Takže jsem chodila na základní uměleckou školu od 6 do 19 let. Potom jsem odešla na univerzitu do Ostravy a piano nešlo se mnou. Piano zůstalo doma u rodičů. Měla jsem Piano Petrov. Petrov je česká značka. Znáš značku pian a klavíru Petrov? Je to největší evropská firma na klavíry a piána. Každý rok produkuje asi 14 000 pian a klavíru. Wow, 14 000. Exportuje do asi 60 zemí v celém světě. Dneska už nemám Piano Petrov. Když jsem dostudovala druhou univerzitu v Brně, když jsem um, dostudovala inženýra, Dostala jsem od rodičů digitální klavír Roland. To je japonská značka. Velké plus je to, že můžu hrát i ve tři ráno, protože jenom připojím sluchátka a piano slyším jenom já. Je to nádherný zvuk. Miluju zvuk piána, miluju hru na piano. Teď pro tebe mám malý relax. Sedni si pohodlně na kanapé nebo do křesla. Zaveři oči a poslouchej. Tu odpočinkovou hudbu. Jo, jsou tam chyby, promiň. Už jsem dlouho nehrála. Dále. Znáš tuto skladbu? Jestli ano, napiš mi do komentáře na web slouček. Už netrénuju a nemám trpělivost. A hra na klavír potřebuje trpělivost. Jako jazyky. Jestli chci umět hrát na klavír, musím trénovat. Jestli chci umět arabsky, musím trénovat. Jestli chceš umět česky, musíš trénovat doma nebo s lektorkou. A můžeš trénovat s lektorkou ze slouček. Slouček spolupracuje s 18 lektorkami. Podívej se na web Slouček do sekce Check Lessons. Individuální nebo skupinové lekce. No a taky mi napiš, co ty hraješ na nějaký hudební nástroj. Máš trpělivost. Hrál nebo hrála si na nějaký hudební nástroj, když si byl nebo byla malá nebo malý? Rád nebo ráda posloucháš klasickou hudbu? Já ráda poslouchám klasickou hudbu, když pracuju a nebo když pracuju, poslouchám Deep House. <laughs> Mám ráda taky arabský Deep House. <laughs> no, ale to je dnes všechno. Doufám, že se ti epizoda líbila. Podívej se na web slouček do transkriptu a měj se hezky. <laughs> Uč se česky a čau! Thanks for listening to our podcast with Lishka today. Go to slowcheck.com to get more of our great content and check us out on YouTube, Facebook, and Instagram. Ciao! Bye.